Toto je 10minutová ukázka. Celý film trvá 2,5 hodiny. Téhle písni znám ten správný doprovod. Nebuď samotář, jen nebuď samotář, pojď k nám. Díky za pozvání, přišlo vážně hod. Kamarádky a kamarádi, v pátém dílu seriálu Stramské historie vám představíme českotřebovské stramské osady. Vítáme vás, kamarádi, dneska mezi nás. Vítám vás. Dobrou náladu dnes přejem pro každého z vás po celý čas. Kamarádi, já vás vítám na natáčení dalšího dílu českotřebovských osad a vy jste jedni z nejpovolanějších, protože jste sestavili krásnou brožurku Českotřebovské tramské zápisky, kde jste soustředili historii tramských osad od prvopočátku až po současnost. Slávek, co by malíř, a František, co by historik, přes informace, oba dva máte velkou zásluhu spolu s dalšími kamarády na vzniku této brožurky. Tak já bych vás poprosil, jestli byste se mohli zmínit o této práci, která vám určitě zabrala spoustu. Naší paní domácí tu může trefit člak, když sobotu odpoledne začne houkat vlak. Až se jí ty nakynutý buchty připečou, pak jí cestou na nádraží spustíme tu slou. Akce českotřebovských trampů se řadí i akce, která má letitou tradici, a to je Rampouchoj memoriál. Tato akce se koná v únoru a v letošním roce už měla 36. výročí. Já tady vítám jednoho z organizátorů této akce, kamaráda z osady Mustangové, Láďu, zvaného taky Třašňák nebo Vlk, který by nám o této akci něco málo pověděl. Máš slovo. Je mi milou ctí přivítat mezi náma další českotřebovskou osadu, a to je osada Hauran. A poprosil bych kamarády, aby byli tak hodní a něco nám o vaší osadě řekli. O jejím průběhu, začátcích a tak, jak jste se k tomu dostali. A i něco o vašich písničkách. Já se třeboví. Do lesa ze města vede jedna cesta, sázená je stromkama. Když šlapeš z hůry do studenej hůry. Dobře, kdyby s kamarádům tady řekl, proč zrovna jste dali název Korzáři, za jakých okolností ta osada vznikla a proč jste si zrovna termín na vaše potlachy zvolili, teda termín na Jana Husa. Kterou bych vám rád představil, je tramská osada Zelené údolí, Česká Třebová. No, tak kdy asi vznikla? No. Tak Zelený údolí u nás se tomu říkalo hodně dlouho už. Šásné jsou konty přírody, lececčí úvody na stajích znám. Skály, co čnějí nad řekou, měsíc nad pasekou. Představili je tramská osada Haluzáci v České Třebové a můžete povídat. No tak na začátek byl trochu jiný než u jiných osad. Jsme byli spíš těch 7 kamarů, kteří založili v listopadu 49, založili osadu Haluzáku s názvem Zlomená Haluz. Slunce je zdrojem žití, z nás každý to cítí, bez něho bychom byli už dávno nežili. Kdyby tak jednou, nedej Bůh, navždy zapadlo, pak by to s námi na tom světě špatně dopadlo. Jo, jo.
posada hrančáři. Původní sestava už tady dneska mezi námi bohužel není, ale osada hrančáři měla své nástupce, kteří se zabývali i hodně hraním, tramskými písničkami, a tak kamarádi hraničáři máte teď. Čas ten běží jako voda v potoce, koukám vždy po roce, jak hoši stárnem. Včera kluk je z hejtra dědou ďasto vzal, ještě že u kytar vždycky omládnem. Osada Rackové měla své nezastupitelné místo v dění tramských osad České Třebové také. A jsou tady zástupci osady a zejména kamarád Petr Kolumbus by se mohl zmínit o jeho dětství v této osadě a jeho vzpomínky na starou osadu. Je to už stará velice, všech třebovských trampů tradice, že se slejzají jak bravenci, kde do myšiny v červenci. Hurá! Z velkých řezbářů v České Třebové byl kamarád Kvaky z tramské osady Kvakiutl. A teď promluvil jeho syn, který stejně jako táta i dnes bere do ruky dláto, paličku a vytesává podle jeho snů. Teď jsme u Kapounovky a chtěl jsem k tomu říct něco, když mě tuhle tu písničku, kterou kamarád Jenda, který je poslední z osady Kapounovka, když mě ji ukázal, tak jsem na to nejdřív tak koukal, říkám, jak to dopadne, ale když jsem si to přečet, tak jsem si říkal, tak tuhle písničku sem musíme vpašovat. Takže byl to kamarád mýho strejdy, který se nevrátil z koncentráku, jak jsem mu říkal. A spolu jsme tak se učili. Kytary, když volá hlas, kamarádi, přijďte zas, v koutku lesa kouzelném, na své mládí vzpomenem. Navraťte se, kamarádi, kamarádi mého mládí, kamarádi z mladých let, navraťte se jednou zpět. Jak už písnička předeslala, nacházíme se na posledním kempu našeho seriálu, kde také hýřilo tramské dění. Nejprve tady byla Kapounova bouda, potom tady byla osada Likér a nakonec je tady mladá osada Fort Yukon. Teďka si popovídáme spolu, kamaráde, o Kapounově boudě. Co myslíš, že bys tak mohl říct o tvých začátcích trampování tady v tom údolí Kapounově boudě? No, nedávno. V loni jsme se dohadovali, kdy byla ta chata postavena. Jako další generace na původní Kapounovou chatu začala jezdit nová parta, o něco mladší, a začali si tady říkat osada Likér. Tady jsou osadníci z Likér. No, tak ten název dal náš šerif bývalej, protože jsme měli rádi pivo, že jo? A tohleto, no tak dal název Likér. Na tomto kempu žijou trampové dál. Už to není Kapounova bouda. Už to není ani Likér, už to není ani Mladá naděje. Převzali to kamarádi a začali si říkat Fort Yukon. Tramský život v tomto údolí žije dál. A to je jen dobře. Kamarád Vlk drží v ruce kroniku. A když jsi střízlivej, tak letíš ven. Na stráži a u Vlašťovek potrá hvězda dál. Javorka a Beseda, pak nároďáku sám. Plzeňka a Padevět, pak dvojka nádraží. Uchol, Sonták, Hondory, místo víc.